našem novém videu na European Gastronomy Awards dnes vám představím produkt, který spojuje tradici, poctivou výrobu a skutečnou chuť Balkánu. Podíváme se na caciky Bulgarika, vyráběné v rodinné mlékárně Bulgarika v Praze. Tato mlékárna má kořeny v Bulharsku už od roku 1937 a během své historie získala 5 nejprestižnějších světových ocenění Greatest Awards z Velké Británie. A teď se podíváme na samotný produkt. Pojďme na to. Caciky Bulgarika se vyrábí podle tradiční domácí receptury, bez konzervantů a bez umělých přisad. Mají hustou konzistenci, jemnou krémovou texturu a čerstvou vyváženou chuť okurky, česneku a kvalitního jogurtu. Tady se podíváme na etiketu, kde je uvedeno, že je to originál. Originál je to, protože pochází to z Bulharska a Řecka a z tohoto regionu je prostě caciky pochází. Tady je to napsáno bez konzervantů, bez cukru, bez lepku. Jo? Tak, otevřeme to a podíváme se na tu konzistenci. Podívejte se, jak jsou hustí. Jo, tak to má prostě vypadat. Použití jogurtu je pravý bulharský s živými kulturami Lactobacillus bulgaricus a Streptococcus thermophilus, které jsou ceněné pro své přínosy pro imunitní systém. Caciky mají přirozenou trvanlivost 20 dní a vyrábějí se ručně v malých šaržích. Ochutnáme to. Jsou vynikající. Jo, nejsou moc slaný, prostě okurky akorát, jogurt akorát, jsou hustí, tak to má vypadat. Jo, prostě caciky jsou vynikající.